Mladějov, Blosdorf, 1915, jejíž tradiční vzpomínkovou akcí na památku padlých vojáků na všech frontách první světové války. Proti sobě v Mladějově nastoupí v bitevní ukázce Rakušané a Rusové, aby připomněli hrůzy války, uctili padlé a připomněli, že války se dotýkají především těch, kteří za ně nemohou. Bitevní ukázka se pokusí nastínit situaci na rusko-rakouské hranici roku 1915. Karpatské kopce a rozsáhlé poloniny, tak vypadala tehdy frontová linie mezi oběma válčícími stranami. Řady osnatých překážek, kulometná hnízda i pozice dělostřelectva, první automobily a letadla, koně a především unavení, mrtví a ranění vojáci. To vše dohromady tvoří atmosféru první světové války. První války v dějinách, kdy proti sobě stál doslova celý svět. Tato vzpomínka je věnována památce padlých na všech frontách. Rakouské pozice okolo trati jsou posíleny dělostřeleckými stanovišti a kulometnými hnízdy. Drátěné překážky podél státní hranice oddělují obě strany fronty. Na obhlídku svého vojska přijíždí zástupce vrchního velení. Všude je klid. Vesničané pracují na poli. Na kopci nad tratí je těžké rakouské dělostřelectvo. Ruská armáda se za podpory letectva a dělostřelectva pokusí prolomit rakouskou obranu a obsadit železniční trať.